Šumaj, tady John a vítám vás u další triády týdne. Dneska to bude velmi stručné, jelikož sama ta triáda je velmi jednoduchá a praktická. Jsou totiž tři neúnosná naléhání. Jdi třeba s odporem, přines třeba nemáš, udělej třeba nemůžeš. A když se na to podíváme jakožto na celek, tak to je obecně zaznamenání přístupu některých lidí k dalším lidem, kteří prostě naléhají a nutí někoho udělat něco, co není v jejich silách. Nebo to nechtějí udělat. Je to v rozporu s nějakou jejich morálkou, nebo je to v rozporu s jejich schopnostmi, znalostmi a tak dále. Jdi třeba s odporem. Jdi někam, kam ty vlastně sám nechceš. Přines třeba nemáš. Přines něco, co ty sám nemáš a co nemáš ani šanci obstarat. Udělej třeba nemůžeš. Udělej něco, co není v tvých silách, na co nemáš dostatečnou kvalifikaci, co prostě neumíš. A tenhle ten přístup některých lidí je únosný do určité doby. Každopádně po určité době i ten nejobřejší a největší kalich trpělivosti prostě přeteče. A tomu nás vybízí právě tahle triáda. Že v okamžiku, kdy se k nám někdo chová tímhle způsobem, kdy na nás někdo tímhle způsobem naléhá, napadá mě sem příměr k 12 měsíčkům, takže rozhodně se můžete podívat na tuhle pohádku nebo si ji přečíst. A v okamžiku, kdy nás někdo něco nutí takhle dělat, co je proti našim zásadám, co děláme s odporem, co neděláme sami za sebe, ale jenom kvůli tomu, abychom někoho potěšili, abychom se někomu zavděčili a abychom my sami u toho trpěli, tak na to bychom se měli hodně, ale hodně rychle vykašlat. Jelikož primárně máme zodpovědnost k sobě a potom k lidem, kteří se k nám chovají slušně a máme závazky vůči nám blízkým lidem. A lidé, kteří nás jenom takhle využívají, tak ty v životě fakt nepotřebujeme. A měli bychom je hodně rychle poslat pryč. Takže zkusit se zamyslet nad vlastní hodnotou, jelikož ono občas je prostě potřeba být sobec a občas si prostě dupnout a říct ne. A říká vám to člověk, kterého prakticky provází desítka holí, který prakticky má hodně velkou trpělivost s takovými lidmi a můžu vám říct, že vám nic neudělá větší radost, než lidi, jako jsou ti, co naléhají a nutí vás dělat něco, co je proti vašim morálním zásadám, když vám zmizí ze života. Taková suvka, rada strýčka Johna. Občas tyhle ty lidi prostě pošlete do háje. Takže tak, no, tolik téhle té triádě. Buďte občas sobci. Zkuste si tenhle ten týden projet opravdu znova svoje nějaké mravní zásady, nějaký svůj mravní kodex. Zkuste se zamyslet nad tím, jestli je někdo ve vašem okolí, kdo s vámi takto jedná. A zkuste si prostě napsat, co byste udělali jinak a proč je dobře být jednou za čas sobec. Samozřejmě tím být občas sobec, myslím, zdravé sobectví, to, že znáte svoji hodnotu a umíte s tím jednat, ne to sobectví, že se vlastně ve finále stanete těmi lidmi, které si tolik hnusíte v tuto chvíli. Tak jo, tolik triádě pro tenhle ten týden a u dalšího takového videa zase v pondělí. Mějte se.